Dobrý den. Také dnes pro vás náš štáb nachystal pořad Minuty regionu. Vítejte u jeho sledování. Ceny léku na Zlínsku letí skokově nahoru. Popíjení alkoholu na veřejnosti bude ve Vsetíně zřejmě brzy zakázané. Prostějovský hokej se vzpamatovává ze sestupu do druhé ligy. Lidé na Zlínsku skřípou zuby při nákupu léků. Jejich ceny letí prudce nahoru, často takzvaně skokově. Ze skokového zdražování nepodezřívejte lékárník. Jejich marže, tedy přirážka k cenám od výrobců, je víceméně neměná a známá. Marže je tam většinou zhruba asi kolem 17-20%. Zlínská poliklinika lékárník ani nestíhá registrovat všechny změny. Zkušeného praktika teď překvapil třeba běžný Alnagon. Prodejní cena 31 korun. A potom skokově od 7.4. 69. Je to naprosto běžné. Skokové zásahy výrobců lidi asi těšit nebudou. Je to hrozné. Já si myslím, že pro některou skupinu obyvatelstva je to přímo zabíjející. Poznám, že se zvedla cena. Já naštěstí léky moc nepoužívám, takže můžu být celkem šťastná a spokojená. Trh z léky je daleko složitější, než by se zdálo. Ceny se určují podle speciálního klíče. Mimo jiné hrozí takzvaný reexport. O stabilizaci cen těžko spekulovat. Jan Čada, RTA Zlín. Opilci ve Vsetíně budou mít zřejmě od konce května absolutní útrum s užíváním alkoholu na veřejném prostranství. Vyhláška, kterou čeká už jen schválení zastupitelů, úspěšně funguje v celé řadě dalších měst. Obrázky opilců povalujících se po lavičkách v centru Vsetína by v brzké době měly úplně vymizet. Vyhláška o zákazu požívání alkoholu na veřejném prostranství už totiž prošla radou. Pokud ji schválí také zastupitelé, budou mít opilci s pitím útrum. Věřím, že se nám přijetím obecně závazné vyhlášky podaří aspoň částečně vlastně zregulovat pití alkoholu na veřejnosti. Byla byste pro, kdyby se pití na veřejnosti zakázalo? Jo. V každém případě by ten zákaz byl na místě. Tož tady by se zakázalo, byl by rád. Legislativa ale neumožňuje stanovit toto omezení plošně na celém území města. Zákaz požívání alkoholu se tak bude týkat jen některých lokalit. Měl by zahrnovat všechny autobusové zastávky na území Vsetína. Dále 100-metrovou oblast v okolí vzdělávacích a školních budov. Kromě toho také všechna dětská hřiště. Vyhláška ale počítá i s výjimkami. Bude oproštěn jednak poslední den roku, ale také první den nového roku a potom všechny akce, které budou pořádány buď městem, nebo budou oficiálně nahlášeny jako kulturní nebo sportovní nebo jiné akce. Pokud zastupitelé vyhlášku schválí, začne platit už koncem května. Lucie Valová, RTA Vsetín. Česká republika brzy vystřídá Slovinsko v roli předsedajícího v Radě Evropské unie. I proto dnes ve Zlíně předával na semináři zkušenosti velvyslanec Slovinska Franz Bud. S hejtmanem Zlínského kraje Liborem Lukášem dojednávali také možnosti spolupráce obou zemí. První konkrétní se už rýsují třeba mezi středními školami nebo při kulturní výměně. Stejně tak ale nabídly obě strany své možnosti při výměně zkušeností v plastikářském průmyslu. Kolekci 14 velkoplošných uměleckých fotografií, které budou už za necelý měsíc dobyt České centru v New Yorku, představila na dnešní tiskové konferenci Univerzita Tomáše Bati ve Zlíně společně se zlínským magistrátem. Jedná se o první ucelenou prezentaci města Zlína v New Yorku. Důraz je kladen zejména na módu a vzdělávání. Fotografie pořídila módní fotografka Lucie Robinson, které pozovala Miss World 2006 Tatiana Kuchařová. Hokejisté Vsetína budou příští sezóně zřejmě nastupovat ve druhé lize. Klub administrativně vyřazený z extraligy už delší dobu jedná o koupi licence pro třetí nejvyšší soutěž z Kroměříží, která na působení ve druhé lize nemá peníze. Druholigová licence má stát kolem 500 000 korun. O případném převodu se má rozhodnout do konce dubna. A teď vám představíme dva krasavce. Jde o zcela novou generaci malých letadel, kterou výrobce až doposud úzkostlivě držel v tajnosti. Stroje se nyní poprvé objevily na veřejnosti. Tak to je on, 300-kilový drobek, který má podle výrobce na to, aby dobyl svět. Je široké tam, kde má být široké, je štíhlé tam, kde má být štíhlé, a má hladké obtékání tam, kde má mít hladké obtékání. V tom je to letadlo výjimečné. Obě tahle letadla mají podle konstruktérů luxusní dolet až do 2000 km. Pilot ocení i nebývale prostorný interiér kabiny. Letadla jsou celokovová a využívají veškerých moderních technologií. Tohle je plnohodnotné letadlo, s kterým můžete cestovat do Longlína, do Moskvy,
Kam budete chtít? Já letání zbožňuju a letěla jsem už na všem možném a v tomhle tom, kdyby to šlo, bych letěla určitě ráda. Pokud si chcete takovéto letadlo pořídit, není problém. Nachystejte si něco přes 2 miliony korun a je vaše. Robert Heč, RTA Zlín. Prostějovský hokej v těchto dnech analyzuje nedávno skončenou sezonu. Ta se Jestřábům nevyvedla, když skončila sestupem do druhé ligy. Na prostějovském zimním stadionu se minimálně rok nebude hrát první liga. Jestřáby po spackané základní části pokazili i baráž a z předposledního místa se poroučili do druhé ligy. V prvé řadě asi špatně poskládaný tým, původním jako realizačním týmem. Za druhý nehodně vytipovaní úplně hráči na tu zbytek té sezóny. No a absolutně nezvládnutá baráž o první ligu. V těchto dnech Prostějov skládá kádr na druhou ligu. Zatím není jisté, zda se hned pokusí o návrat o soutěž výš. Je to postupný cíl. Nebrání lidé se samozřejmě tomu postoupit znovu opět do první ligy. Co udělá pád do druhé ligy z přízní sponzorů se ukazuje v těchto dnech, kdy klub zajišťuje rozpočet pro příští ročník. Pád prostějovského hokeje do druhé ligy byl poslední dnešní zprávou. Na viděnou.